Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody zbudovatelské strategie Savvy Republic. Já mám dneska v plánu doplánovat kanalizaci z Třeboně do řeky, potom bych rád pokračoval ve výstavbě a plánování tady toho recyklačního centra na auta, protože to je taky poměrně důležitá budova. Chtěl bych trošku obměnit vozový park, koukneme se, jestli tam nemám lepší bagry, no a nesmím zapomenout také na budování tady k vlastně toho železničního depa s tou železniční distribuční kanceláří, mám tady servis pro vlaky a tak dále, takže tady si to taky ještě nějakou tu chvilku zabere. Já bych tedy začal první tím, že tady doplánuju silnici do toho recyklačního centra, ať mohou auta, ať můžu začít vlastně budovat potom i to recyklační centrum, takže to uděláme takhle, paráda. No a teď bych se podíval na ty odpadky, respektive na ty splašky, na tu odpadovou vodu. Ještě tady potřebuju, ještě tam pinknu trošku víc, tady k profesorů, řekněme, univerzitních pracovníků na výzkum. Já mám 44% vysokoškoláku, takže je to v pohodě. Potřebuji co nejdřív dokončit tenhle ten výzkum, abych mohl začít zkoumat vlastní, řekněme, zelenou energii. Já se podívám, co na to potřebuji mít vyzkoumáno, jinak vidíte, že už mám poměrně hodně těch výzkumů hotových. Tak a já na to potřebuji udělat tady 2000 obnovitelné zdroje, a potom buď větrnou za 1300 nebo sluneční za 200. No, to ještě chvilku potrvá, ale já tohle se budu potřebovat až ve chvíli, kdy budu mít kanalizaci hotovou a ono než se tam prokopu, tak to chvilku bude ještě trvat. To znamená, já budu pokračovat v tom, co jsem minule začal. Já jsem si tam udělal jenom malou terénní úpravu, tady jsem si to trošku srovnal. Já natáhnu potrubí kanalizační tady odsud až vlastně dolů. Mělo by to fungovat, takže není třeba tam podle mě někde dál teď dávat další nějaký přepady nebo čerpací stanice, protože tady to jde pěkně z kopce, je tam poměrně slušný převýšení a mělo by to takhle jít napojit. Přibližně 12 000 pracovních dní, 2,5 tisíce štěrku, takže nějaký ten materiál tam padne. Ono by to možná rozkouskovat, kdybych to rozkouskoval, tak ono by zase až taková úspora nebyla, protože vidíte, že nejsem až tak extrémně vlastně pod tím povrchem, je to všude tak nějak jako decentně. Tady možná by šlo, ale to jsem si zkoušel, když bych dal jednu čerpačku sem, za prvý jsem se někde v tom místě dostal nad úroveň, někde cestou jsem se dostal trošku nad úroveň a potom další sem, ono ve výsledku to vyšlo plus minus stejně. Takže já udělám tohle z toho, no a tady odsud potom dolů, tam už je to další sranda a tam by to šlo ještě udělat klidně tady s jednou přečerpávačkou, klidně nějakou pětimetrovku sem ještě dát, aby to tady nebyl takový pád, takže můžu třeba sem a můžu vlastně udělat tohle a udělat tohle, půjdu doprostřed. Tak, no a já pak budu potřebovat samozřejmě tady, jak už jsem říkal, tu elektřinu, protože ať už tyhle přečerpávačky, tak tahle výpust potřebují elektřinu. Tím, že nikde cestou nemám vlastně žádnou další přečerpávačku, tak nemusím cestou vůbec řešit elektřinu. No a dáme, jdeme to stavět, protože tohle bude trvat poměrně dlouho, beton, štěrk, hodně lidí, takže to znamená 5-2. Tohle to můžu začít takhle všechno vozit, stavět, tamhle mi chybí chodník, dokončit chodník tady k tomuhle z tomu, takže já ho jenom také natáhnu, to jenom čistě chodník pro stavební účely. No a přemýšlím, že bych právě kvůli tomu, že začnou teď výkopové práce, tak bych se kouknul na lepší bagry tady do tohoto závodu. Já když se kouknu, tak tady mám 148, když si zastavím hru, takže 148. Takže ten jede na, jako bagr má úroveň 26 a já když se kouknu, jestli tam mám třeba už 815. Tak, tohle to je jeřáb, tady k bagr 20, tohle to by měl být bagr, ne, to je taky jeřáb. Já nemám bagr 815 zatím, koukám, že nemám. UDSku ještě nemám. Univerzální dokončovací stroj, takže nevadí. Tak, ale můžu si kouknout tady třeba, vymažu si filtr 815 a koukneme na bagry. Tak, a co tu máme? Tak on možná kýrovec, tady by byl jako výhodnější, ale to zase mi přijde trošku mimo, to už mi přijde hodně skoro čít.
Tak já tam asi tady lepší bagr nemám, takže já tam nechám tu 148 a oni se s tím nějak poperou. Takže tohle to by mělo fungovat, věřím, že to fungovat bude, takže všechno dopadne dobře. Já bych mohl samozřejmě začít budovat všechno, ale vemu to postupně. No a musím se trošičku zaměřit také na štěrk, protože to teď může být kámen úrazu, proč tenhle ten odsud odjíždí prázdný. Úplně nechápu, proč ti to tady se takhle skupí, to taky úplně nechápu. Tak, ale nevím, proč tam ten odjíždí prázdný a tenhle jsem taky. Pojď zpátky, mě by zajímalo, proč si odjel prázdný. Chybí lomový kámen, no klasika, ale myslím si, že by to tu měli teď zlepšit s tím lomovým kamenem. Doufám, že to zlepší, že ho budou víc navážet. Nevím, proč tady teda odjíždějí prázdný. On mohl jet z prázdnej, zase jede mimo silnici. Nevím, co se mu tady nelíbí, ale on mohl jet z prázdnej, jak jsem minule i koukal, že tenhle ten vlastně musel jet pro naftu, že? Pro palivo. Teď už ho tam mají, tak by pro palivo jezdit nemusel teoreticky. Ne, nenakládá. Proč nenakládá? Proč zase tohle to nefunguje? Jo, aha, odpad, bordel. Bordel, bordel, bordel nám tady dělá problém. A tady taky byl bordel. Tady už to vyvezli. A tady, to tak v lomu mi to zasekne bordel. Tak, ale já teď přemýšlím, ono by tam mělo jít udělat jednu věc. Tady jsou technické služby a ty by tam měly mít dojezd. Kouknu se, kde tenhle ten aktuálně jezdí. Kamenolom. Jo, to je to, co jsem koukal, že vlastně vyvezli. Ne, ten tam teď teprve jede. Já to udělám jinak, já jsem ještě do toho to koupím. Já jsem koupím ještě jedno, koupím tady tu 815. Tak a myslím si, že sněžný pluh tam nechám, jo, ten tam nechám. Takže oni to za chvilku vyvezou. Tady koukám, že popeláři taky stojí frontu. To je trošku problém, škoda, že tam k tomuhle došlo, že jsem si to nepohlídal, ty popelnice, a proto samozřejmě tady k tohle to teď nefunguje, tohle to stojí, ale věřím, že jakmile tam navezou, tak to pak bude v pohodě. A proto mě samozřejmě teď došel i štěrk, protože nic nevozí, že jo, jezdí vlastně jediný, kdo jezdí, tak je tady k tahle ten lom. Ale tenhle ten doufám, že za chvilku odvezou a že to začne fungovat. Mohl bych tam možná k tomu dát ještě semka klidně, vlastně jenom pro ně, to by šlo, že bych tam dal technické služby, mám nějaký ještě free volný, nemám. Takže klidně jenom tady, zase do těch nemám vepsaný odpad, takže to musí být nějaký, do kterých je vepsaný odpad. Tady nevím, jestli do těchhle z těch je vepsaný odpad, ale že bych to dal takhle, a vlastně dal tam jenom jeden ten kontejnerový nosič, ale myslím si, že ono se to ustálí, on už tady jede, takže oni to za chvilku odvozí a vyvozí a mělo by to být bez problému. Takže to nechám, to mi jenom malinko zdrží, tam není jakoby věc, která by měla způsobit nějakou katastrofu, úmrtí lidí nebo něco takového. Tak, já se jenom kouknu pro jistotu přes překrytí tady na tu novou sekci, takže co mě v tom překrytí bude zajímat. Tak, určitě mě bude zajímat jídlo. Jo, takže vidíme, že tito nemají dosah do jídla. Tady bude, budu stavit další obchod. To samé, jídlo, maso, hadry, elektronika, hospoda, jo, tu mají, kultura, jo, dejme tomu, sport, kostelné, nemocnice, tito nemají dosah do nemocnice, pěšky, takže bych tomu mohl postavit nějakou polikliniku, ale elektřina by měla být pokrytá všude, teplo by mělo být pokryté všude, voda, koukám, že školka, ale to už tady stavím, kanalizace, tady není postavená, semka není natažená kanalizace, jo, tady ještě není dokončený, kanál a odpadky jsou taky všude, ono takhle ten podzemní pohled je většinou trošku lepší, že to tam líp svítí zeleně. Tak, tito nejsou pokrytý odpadkama, takže tady bych klidně mohl dát semka ještě nějaký popelnice, ať tam taky můžou třídit odpad. Super. Takže tady, jak jsem říkal, umístím tedy popelnice. Takže vezmeme tohle a umístíme to sem.
Semka se to nevejde a také se to sem vejde. To bych mohl připojit víc těch domů, jo, paráda. Takhle. Tak, a tohle to dostavět, takže 5, 2, 5, 3. Tady dál jsem říkal, že potřebuji dokončit tenhle ten kanál. 5, 2, 5, a on není připojený, takže tady někam jenom také připojíme. 5, 2, 5, 3. Super. No a v tomhle místě já bych potřeboval postavit ještě další nějaký obchod, takže věřím, že se mi tam povede nějaký obchůdek postavit, něco najdeme. Tak, obchody. A co bych tam dal, aby to zase i nějak vypadalo, ej, Kaufland, jo, ale ten je malinký. Kdyby byl větší Kaufland, tak bych ho tam klidně dal, ale on je malej. Tak, té restaurace tu nechci, já chci nějaký obchod, který prodává všechno. Takže spíš nějaký obchodní dům. No tak. Tak, co tu najdeme? Najdeme tu něco velkého. Obchodní centrum, že bychom tam dali tohle obchodní centrum ze hry. O, se mi tam úplně nehodí, nelíbí. Tak, co máme tady? Že bychom tam dali tohle a není to stejný jako vám dole? Není. No tak můžeme. Takže tam dáme tohle. Tak, tady vypadá, že je přípoj na všechno. Takže to bych umístil sem. Ať se tam dostanou, udělal bych, nebo ještě trošku jinak. A hlavně dokončil jsem výzkum, což je to důležitý. A já teď potřebuji tedy tenhle ten výzkum zahájit. Zase co nejvíc profesorů na výzkum. Tak a tady se vrátím, protože bych potřeboval udělat to naopak. Tady parkoviště a tady spíš ten obchodák, ať tam dosáhnou tito lidé co nejvíc. To znamená, to byl tenhle, jo. Takže to můžu udělat třeba tady. Takhle by to tady mohlo být. Jo, tam se budou jezdit vlastně dovnitř jenom ohledně zásobování. Nikdo jiný dovnitř jezdit nebude. Takhle. No a tady zatím bych udělal parkoviště ještě další, nějaký velký. Docela bych mohl použít asi i tohle z toho parkoviště a udělat tady také za sebou vedle toho vlastně obchodu. Nebo i za tím obchodem, takhle s kolem obchodu udělat parkoviště. To znamená jedno, druhý a tady vlastně třetí, čtvrtý, paráda. No a tady v tom rohu, tam by šlo taky určitě něco udělat. Buď by tam šlo dát ještě tohle z toho parkoviště takhle, anebo já tady udělám třeba autobusovou zastávku, no i když to je blbý, nebo jenom prostě asfaltovou plochu, to by tam asi šlo, protože parkoviště do zatáčky tady nemám a ani ho tam žádný asi tvořit nebudu, takže tam bych mohl, anebo klidně můžu dát i tohle z toho menší, že jo, takhle třeba ještě sem, takhle by možná šlo semka dát. Tak, a to znamená, že to půjde tohle to sem, tohle to pak sem, tohle to sem, tohle to sem a tady to přijde vlastně tohle to spojit. Ej, jsem to tam měl napojený. Tak, vypnu F4, ať se mi to tam líp vytáhne. Takhle. No a k tomu parkovišti bych to potom mohl natáhnout tady odsuď klidně. Tak, tady ty se budou lámat hodně doleva potom. Ale zase otázka, kudy budou jezdit. Možná budou jezdit spíš tudy. Tak, a tady k to parkoviště. To by šlo možná přitáhnout takhle. Vidím, ještě tady k tohle to ještě upravíme. To znamená tohle to. Já ještě upravím tak, že to udělám trošku jinak. Udělám to takhle kolem toho. Tak, tady bych udělal takhle sem a odsud bych potom vlastně vytahl do toho parkoviště. Takže jo, takže tohle to postavíme. 5, 2. Plus tady začnu dělat i chodníky. To znamená chodník já bych tady udělal takhle, ať tady spojím. To znamená odsud sem. Tady takhle do zatáčky, takže ještě kousek rovně,
do zatáčky. Ještě by to chtělo kousíček. Ne, začnu z druhé strany. Takže začneme tady odsud, takhle sem. Tady odsud to udělám takhle a natáhnu ho sem. Tak, tady jenom zkusím, jestli to jde připojit, jo. Jo. Jo, to jsem nechtěl, to se mi nepovedlo. A jsem si to rozbil. Takhle, takhle. Jasný. Tak, takže to jde připojit všechno. No a tady odsud bych udělal chodník, který bych tahal ještě trošku teda. A ten bych natahl takto. Tak, možná by to šlo tady ještě udělat takhle. Takhle chodník, parkoviště, tohle to, jo. Tak jo, takže tady pak mi bude čekat tenhle ten kousek. Já potom tenhle ten chodník celý smažu a tady to vlastně napojím až odsud. Teď jsem si to chtěl jenom rozprostřít, abych to měl připravený a naplánovaný, jak to potom budu chtít praktikovat. Tak, co tady, už začaly výkopovky. Tak, ještě 5-3, protože oni tam samozřejmě budou potřebovat všude taky minimálně prkna, že jo, na ty výkopové práce, potom na bednění. Už tam mají 98 tun betonu, takže to ještě chvilku bude trvat, než tam všechno dovozí, hlavně než začnu zase s nějakou pořádnou produkcí štěrku. Takže tohle to už jede, tohle to už funguje. Odsud odpad odvezli. Odsuď odpad odvezli a tenhle ještě by tam mohli za chvilku přijet a tenhle ten by hlavně aktuálně neměl mít žádný prostor, protože tam má i palivo, takže by měl jít opravdu rychle, což je dobrá zpráva. Tady ve štěrkovně jsou lidi, je tu štěrk, takže, nebo je tu lomový kámen, jsou tu lidé, takže štěrk produkuju, vezou další vězně, takže to zase trošku zrychlí teď tu výrobu, jo, tam to jde dobře. No a teď je jenom třeba chvilku počkat, než ten štěrk bude, než ho bude dostatek. Tady už by měl za chvilku najet válec, pokud se nejprve tu paráda, potom můžu pokračovat. A co vlaky? Co stavíte vy? Vy nestavíte nic? Jak to? Jo, protože tam máte z hlavy a vy jste si neuměli poradit, kam máte jít, jo? No tak kamkoliv, ne? Tak jo, takže to už jde. Tam výstavba taky začne, což je dobrý. Tohle to všechno vypadá dobře, tak, co máme, červen, takže už začínají sklizně, začínají žně, což by zase neměl být problém, já se jenom kouknu, no tohle to je skoro plný, tady, jo, v pohodě, tady taky něco je. Tak, no a tady dokončíme tedy tuhle tu část. Docela dobrý byl i tip, co jste psali, udělat protihlukovou zeď tady kolem vlastně té dálnice, nebo téhle z té silnice, jenom nevím, tady, jestli jsem to neudělal moc blízko, tenhle ten panelák. Protihlukovou zeď, já si můžu představit, že tam udělám tohle z toho, že jo, takhle. Takhle, kouknu, jak by to vypadalo. Jo, tam škoda, že to nejde posunout potom blíž. To nemá něco jako mufit nebo něco takovýho. No, tady bych ji ani neprotáhl mezi tím panelákem a tím tou silnicí. To proskočila tam chvilku zeleně. No a nevím, jestli bych úplně pak tady chtěl bydlet. To je možná lepší bez té zdi tohle. Tam je to moc blízko. No, tam je to moc blízko, takže tam já zeď dělat nebudu. Tak, tady jsou stromy, no a tady už začíná navážení materiálu, takže semka tady teď bude poměrně velký provoz, aby tam všechno navezli. No a já teď tím, že potřebuji hodně štěrku, tak se mi to zase chvilku zpomalí, abych měl dostatek štěrku. Zase lomový kámen. Tam je jenom pak škoda, že najíždějí vlastně v takových vlnách, že to není. Vězni, lomový kámen, vězni, lomový kámen. Těma si úplně nemůžu dát čekej na vyložení, protože by se to potom celý seklo. Tak, tady potřebuji dokončit ještě tohle, abych vyřešil případně ty odpadky a svoz těch odpadků.
Tady jsme na tom nějak s odpadkama dobře, ještě se kouknu tady na takový ty problematický místa, který jsem tam postupně ve hře měl. Všude to vypadá dobře ohledně odpadků. Tak, tady zpracovávají, jo, je tu pár lidí, vyrábějí hnojivo, takže to je v pohodě. Hnojivo pak navozím semka. No, tak. Jo, takže dobrý. No a tady začínáme svážet obilí z polí, takže tam se toho taky vejde poměrně hodně. Tak, jsou lidi, není lomový kámen. Pojďte, pojďte, nebo tady postavím ještě jeden lom. Asi jo, já jsem to měl i v plánu, že jo. Když bych tady postavil ještě jeden tenhle ten lom. Řekněme třeba v tomhle tom místě. Takhle. Tak. A sice štěrkovku, ale já když tam dám vysokou prioritu a udělám to jako první, dopravní zácpa, jo, ale to je dopravní zácpa, to je řízená dopravní zácpa, že jo. To je, tady čekají, než tenhle ten to naloží. Kdyby tam možná mohl být nějaký rychlejší, jestli by to mělo nějaký vliv. Jo, protože vidíte, že ta 138 ten nakládá poměrně výrazně rychleji, než tamhle KMZ, ne, to je Kamas, než tenhle ten E120. Takže tam by asi mohlo dojít k výměně stroje. Nebo ne asi, ale určitě. To znamená, tenhle ten stroj já odvolám sem. A semka koup... Co to bylo? To bylo, když něco spadlo. A to bylo asi, jak jsem kliknul. Tak, tady se jenom kouknu, protože hoří v Třeboni někde. Panelák, jo. To se pěkně hodí, že jo. Ještě tam ani nezačali bydlet, už to zapálili. A ten zvuk, co jsem slyšel, tak nebylo, že by něco spadlo, to bylo to, že jsem otevřel kamenolom, ne? Jo. No a semka koupíme. Tak. Tak, který jsem, já jsem tam měl tenhle ten. Můžeme být rychlejší? To je zajímavý, že by měl být rychlejší a nejde mu to tak rychle. On i výkon určitě hraje roli. Takže já tam pošlu tenhle se, ten má daleko větší výkon, takže by to mělo být v pohodě. Jo, tenhle se má 150 kW, tenhle se 90 kW. Tak teď chvilku tam samozřejmě budu jezdit sem tam. Požár, tam se kouknem, ale to by mělo být taky bez problémů. Další co, tak teplo. Teplovod. No, hromada štěrku. A přece nebudu štěr kupovat, to ani náhodou, to by bylo zbytečný. Tak, ti to jedou teď hodně daleko, protože tam než dojedou, tak jim to bude chvilku trvat, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. No a tady už pomalinku, ale jistě ukrajují první, ani ne metry, spíš milimetry, centimetry kanalizace. Takže to ještě chvilku zabere, než to bude všechno fungovat. Tak, do toho tady můžeme začít stavět tohle taky, štěrk, beton, asfalt. Takhle, ať nám to tam pěkně roste. Do toho tady dodělávám tuhle silnici. No, tyjo, jestli se nakonec nebudu muset za chvilku obrátit na hlavní investory a neudělat ještě jednu štěrkovnu. Ale věřím, že jakmile tady zajistím lepší navážení toho štěrku, nebo vyšší navážení toho lomového kamene, vyšší množství lidí, který sem třeba vozím. Ono by to šlo třeba přes tu autobusovou zastávku tam lidi vykládat, aby sem doběhli a dát těm vlastně autům rozkaz čekej na vyložení. Potom by to samozřejmě zase mohlo být, řekněme, trošku efektivnější, ale já tam radši používám ty vězně, no. Jo, protože já nemůžu dát počkej na vyložení, co asi všichni chápete, protože by tady stáli a vězni by stáli za ním. A vězni nemůžou chodit jakoby přes zastávku. Jo, takže je to potom takový uzavřený kruh, co vlastně, jakoby, jak to vlastně pojmout. Jo, takže já jsem to pojmout tak, že nečekají na vyložení, ale tím pádem tam dost často dochází k tomu, že občas odjedou třeba i plný, i když teď k tomu už dlouho nedošlo, protože teď tam spíš prázdní najíždějí.
Tak, ocelárna, ta funguje už poměrně dlouho bez zásahu. Uhlí tady mám, to je pro mě to důležitý. A jinak to tady funguje bez nějakého většího zásahu. Kovový šrot zpracovávají, takže to je v pohodě. A stejně tak bez nějakého většího zásahu funguje tady ta separace toho odpadu. Jo, takže tady taky tohle to všechno jede pěkně bez nějakého většího zasahování, nebo víceméně ne bez většího zasahování, ono to jde úplně bez zásahu. Tak, tady k kontejnery, co produkujete za odpad, spalitelný odpad, jiný odpad, co to obsahuje, biologický odpad, jo. Takže biologický, spalitelný, paráda, takže tam není třeba dělat žádný jiný specifikace popelnicový, protože dělají jenom biologický a spalitelný odpad. Takže je to v pohodě, nemají stavební, kovový. Ono je to hodně často závislé na tom, co konkrétně vlastně využívají k té výrobě. Koukám, že se jim úplně nepovedla kanalizace klukům. Co používají vlastně k té výrobě, takže ve chvíli, kdy jedou jenom z plodin, tak hodně často produkují biologický odpad. Jo, kdyby používali k výrobě ocel třeba, tak v tu chvíli zase potřebují samozřejmě kovový šrot a tak dále. Tady se jen koukneme pro jistotu, jestli tady nikde není nějaká vznikající problém a není tady žádný vznikající problém, ani současný, ani již vzniklý problém. Tak, tady jezdí válec už. Tady mám naplánovanou přípojku vlastně ještě taky na ten ropovod. Asi ho stejně ve výsledku využiju, až na to já ven. Jinak já bych měl mít už prozkoumanou mapu, to znamená, že když se na to podíváme, tak tu svoji kanalizační část tahnu poměrně, jo, tady v těchhle z těch místech, tady v těchhle z těch místech je ložisko ropy. Takže tady já mám vlastně víceméně jde před sebou, takže tady tohle to celý je také ohromný ložisko ropy. A tady bych potom plánoval další průmysl a dostat se sem vlastně a začít s nějakou těžbou ropy, zpracováním ropy. Ale nejdřív potřebuji vyřešit to, co mám rozpracovaného. Potřebuji tady trošku stabilizovat to množství toho štěrku. Takže ono to ještě chvilku tady bude trvat. Tak, ty jsi zablokovaný zase pro čefe. A co čekáš? Ty to nejede? Už jedeš. Tak. Tady škoda, že semka nedošahne elektřina. Protože musí pak jezdit pro palivo, kdyby tam dosáhla jako dosáhne sem, tak nemusí jezdit pro palivo, sem dosáhne potom taky. Takže to je taky potom velká výhoda, no ale tady ne, no. Tam musí jezdit pro palivo. Takže v tuhle chvíli nemám lomový kámen a samozřejmě štěrk tady je zase taky prázdný, protože ho tam potřebují poměrně hodně. Tady můžu poslat lidi, ať ty stavby pomalinku dokončuji. Tak, takže to by bylo tady k to. Benzínku bych taky ještě tady měl někde postavit, na tu jsem pořád ještě zapomínám, takže postavit tady někde benzínku, tady se jenom kouknu na tohle a kouknu se na tohle, jo, to je v pohodě. Benzínku, tady bych mohl postavit benzínku možná v tomhle místě, ne? A udělat z benzínky výjezd sem, anebo rovnou na dálnici podle toho, kam kdo pojede. Takže tady do toho rohu bych postavil benzínku, čerpací stanici a teď je otázka, jestli třeba tuhle tu průjezdnou jednosměrku. Tak, tohle je větší. Měla by být větší, takže já si představím, že ji postavím. Že ji postavím kde? Že ji postavím tady? Jo, to by šlo. A bude to tak, že k benzínce bude silnice odsud. A z benzínky, zkusím, jestli to bude fungovat, jo? To je otázka, jsem to ještě neskoušel. By to šlo takhle, a nebo by to z benzínky mohlo potom jít. Tak. Tam se nedostanu, ale jo, že z té benzínky podle toho, kam by potřebovali, tak buď takhle, a nebo teď je otázka, jestli bych se dostal třeba sem.
Kdyby najeli na ten kruháč. Jo, akorát tady ten konec se mi nelíbí vůbec. Kdyby se připojili až tamhlenc k tomu bodu, by taky teoreticky mohlo jít, ne? A pokračovali dál. Takže by to také objeli. No a nebo semka, ale tady zase nechci tahat sem. Takže já to udělám ještě trošičku jinak. K tomhle jsou ty jednosměrky, si myslím super, že to také lze rozdělit vlastně, jo, v tomhle tom místě. Takhle. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Takže takhle bych zvolil tady k tu benzinku. To znamená, že ti, co by pokračovali dál, tak by mohli sjet studi, ti, co by se chtěli někam vrátit, tak by to vlastně také objeli, dostali se na kruháč a z kruháče už by zase mohli kamkoliv. To by mohlo fungovat. Neříkám zase, jo, že je to ideální, ale mohlo by to také fungovat, uvidíme, jestli to fungovat bude. Já si tady zase jenom musím udělat rovnou ty jednosměrky, nebo na ně zase zapomenu, takže takhle a takhle a tady odsud jednosměrku sem. Uvidím, možná se mi tam budou zbytečně aktuálně sekat auta při stavbě, ale snad ne. Snad se rozjedou. Colom, tady už je hotovo, jo, takže teď potřebuju semka si dát vysokou prioritu a dodělat tohle. 5-2, 5-3. Tak, 15 lidí z 15, super, plná sklápička. Takže teď také se mi to líbí. A taky by to mělo být furt, prostě 15-15 a plná sklápička ve vratech. Takže já věřím, že se to zlepší, že to zrychlím. Já potom tady ty auta rozdělím a budu je posílat vlastně i do tohohle třetího lomu. A věřím, že se to opravdu zlepší a že to půjde daleko, daleko rychleji, abych se někam pohnul. Tak, tady já už mám hotovo. Jo, máme hotovo. Velká nezaměstnanost znamená co? Jo, to je internát. Takže teď potřebuji postavit tenhle ten most. Ten naštěstí není tak drahej. No, není tak drahej. Je drahej. Aby se mi možná hodil. Přemýšlím, jestli tam nedat panelovej most místo tohohle betonového. A to z toho důvodu, že ten panelovej... Panelový most... Ten stojí panel, že jo? Beton, štěrk, panely. Tenhle ten beton, štěrk. A toho betonu já moc nemám. Zase, panely musím kupovat zatím ještě. A mám jich ale tady dost ve skladu. Takže přemýšlím, že bych tam mohl dát... Zkusím tam místo něj dát ten panelový. Uvidíme, jestli se mi tam povede umístit takhle jako tenhle ten. Tak, a zkusil bych tam dát teda tenhle ten panelový most. Průjezdná, tady ta světlá výška by měla být, to jsem si zkoušel, že se tam troleje vejdou. Tak jo, jo, tam vlastně není tolik toho betonu, takže v tuhle tu chvíli to pro mě bude přece jenom výhodnější stavba. A tam ty parametry, stovka maximálka, ono je to stejný. Ono je to stejný, já mám i tady vlastně panelový most, tenhle ten je taky panelový a myslím si, že to nevypadá vůbec špatně, jo, pěkně zábradlí kolem, tak proč ne? Tak, jo, plodiny naváží všude, kde můžou, všude, kde je volno, tam se vozí plodiny, takže taková klasika, jako když začnou žně. 2% nezaměstnaných, ale aktuálně v pohodě. Jak jsme na tom s tím výzkumem, i když ne, že by byl aktuálně důležitý, ale dobrý, výzkum jede. Co výzkum v této univerzitě? Tak, co tady můžeme? Tak třeba dáme tady, začneme zkoumat požární helikoptéry, i když aktuálně neplánují stavět. A tady stále zkoumají vlastně tu ten infarkt. Můžu to tu trošku zrychlit, abych zlepšil ten zdravotní stav své populace. Tak jo, no tohle se taky staví, budujou. Takže budu teď na mnoha frontách, teď by to chtělo asi hodně těch věcí dokončit. Hlavně tady, že jo, jsem hodně závislý teď na tom štěrku, takže zase 15-15 a plný sklápečky najížděj, to je to, co se mi líbí. Takhle by to přesně mělo být, protože potom samozřejmě ta produkce štěrku je větší, rychlejší. Tady už zase stojí další sklápěčky čekající na asfalt, na štěrk, na beton mixy. Takže tady teď jede. A takhle, kdyby jela ta štěrkovna celou dobu,
tak k tomu nemám sebemenší připomínku, protože prostě 15 z 15 stále lomový kámen, který nedošel, takže vypadá to, že už jsem možná malinko to vychytal, i když aktuálně už tam bude trošku chvilku mezera bez lomového kamene, ale už jede další, takže to je zase a zase sype a zase jedem. Takže věřím, že to tam zrychlím tu výrobu, můžeme se kouknout třeba na produkci, třeba dáme roky, minulý rok produkce štěrku 5860, tam vidíte, že byl poměrně pokles před tou zimou, a nevím, co se tam dělo, jestli to byla podle mě to, jak jsem tam budoval ten kruháč, takže to úplně řešit nemůžu. Když dáme rok 80, tak tam jsem měl štěrk 7943. 7943. Rok 79, tam jsem měl štěrk 6277. A 78. štěrk 4730, jo. Takže nárůst štěrku je poměrně výrazný. Ono to jde ruku ze spotřebou. A letošní rok štěrk 3770. No, takže věřím, že nějaký 4000 bych letos mohl překonat, protože tam bylo i vidět, podle toho grafu, když se k tomu vrátím, tak bylo vidět vlastně, že tam opravdu ke konci už se pohybuju v těch vyšších číslech. Teď je to tu teda vybílený, teď zase chybí lomový kámen, ale to, jakmile dokončím tuhle tu budovu, tak v tu chvíli potom samozřejmě kupuju bagr, kupuju nebo přesouvám sem sklápičky a zase si myslím, že to začne jezdit daleko, daleko rychleji. Tak, takže to by bylo. Tady k železnici budujou statečně. No a otázka je, jak potom dál s rozšiřováním tohoto města. Úplně bych se nechtěl tlačit tímhle s tím směrem, protože tady jsou ta ropná pole, aby se tam z nich nestal někdo nějaký ropný magnát, když by na zahradě kopal studnu. Ale spíš bych tady k vlastně to město takhle nějak zakončil. Úplně nechci jít v téhle té sérii cestou ohromného města, nějaké metropole, ale klidně jakoby menší město, no a posunout se zase o kus dál a začít plánovat další město. Já taky musím vymyslet, tady ještě příště asi začnu plánovat tady ještě ten oděvní závod, no a taky jsem tady chtěl nějak vykoumat ještě ty koleje, abych se tady dostal odsud sem a hlavně, abych si to tady mohl spojit případně kvůli převozu obilí tady odsud vlakem vlastně do tohoto sila, že jo. Tak, jedu, nemají lomový kámen. No, nevadí. Nebo nevadí, no vadí samozřejmě, že jo, ale moc s tím neudělám. Tak, co vy vezete, že se sem tak ženete? 09, 24, 01. No jo, no. A co tady už, popelnice už jsou postavený? Popelnice jsou postavený, takže tam nezbývá, než skopírovat tohle to nastavení. Paráda. A když si tady tak jako proklikáme lidi, spokojenost, to vypadá dobrý. Kostel, jasně, krčmu. Nemůžete navštívit krčmu, jo? Kostel, hospoda, kulturní vyžití, no. Krčma, hospoda, nebo kostel, hospoda, tak. Tady škola, učitele, víc než 50% důvěru, zkusím dát 55%, nebo 56%. Důvěra roste, i když ne tolik, ale pomalinku, ale postupně roste. Koukám, 722 lidí není spokojený s kriminalitou. Po něm mi nepřijde, že by byla nějaká zásadní, že bych nestíhal někde něco vyšetřovat, někde odsuzovat, nebo že bych měl přeplněný vězení. Tam spíš byl možná problém i v tom, že jsem, jak jsem tam ty vězně, jak mi uteklo pár vězňů v minulé epizodě, tak si myslím, že i to mohlo způsobit tenhle ten problém s tím, že jsou teď nespokojeni vlastně s tou kriminalitou, ale to není nic zásadního. Co tam máme dál? 140 lidí nemůže sportovat, 255 protestuje, že nemůžou do kostela, ale to dělá 70%. Nejvíc procent dělá vlastně ta první položka.
Aby to chtělo, jo, snížit kriminalitu a potom jsou lidi i šťastnější, netýká se jich vězení. Tak, tamhle máme 82 alkoholiků, 25 hlady. Nevím, za jak dlouho to je jakoby ten ukazatel, jestli to je jako za měsíc nebo jo, protože tam je změna, ale nevím za jak dlouho. Probíhá rekonstrukce, jak všude všechno opravujete. To jenom náhodně proklikám, tak jsem nikdy nenarazil na to, že by jim chybělo jídlo. Takže je to v pohodě. Tak, tady máme školu. Co tohle z toho? Sem já taky můžu dát třeba lidi, kteří mají vyšší důvěru. Taky by to mělo pomoci, ale uvidíme. Hlavně chci, aby byl tenhle ten siročinec plný stále, myšleno ohledně zaměstnanců. Tak, tady to řešit úplně nemusím. Tohle to máme vypnutý úplně, to nevadí. Ve školce nemůžeme nastavovat nic. Jo, ve školce se nedá nic nastavit, protože tam nelze nastavit ani jakoby důvěru dětí, důvěru učitelů. Tady jsem jenom koukal, že přidám trošku, že to taky může být důvod, proč mám třeba potom více nezaměstnaných tady v těchto těch oblastech. To mi napadá, co tahle ta školka, ta to dává. No, taky na hraně, ale asi dává. Tak, kostel, tady je kostelík, jeden takový malej u hřbitova. Jsem jim tam dopřál. No, betonštěrk. Betonštěrk, to je věc, na který teď čekám. A já přemýšlím, že bych potom kousek udělal za kamerou, protože já se teď nebudu pouštět do žádných větších projektů. Já teď budu čekat, až dokončím ty projekty, které mám naplánovaný. Protože to mi teď opravdu bude trvat poměrně dlouho, hlavně třeba i tahle ta sranda. Jo, tohle to než dokončím, než jsem navezl 2500 štěrků, tak je to skoro půl roku. Proto nechci plánovat jako další stavby, protože bych tím jenom opět jakoby zpomaloval tu produkci toho štěrku. Jo, takže z toho důvodu bych to tam opravdu co nejraději omezil teď to plánování. Takže přemýšlím, že bych to hodil za kamerou, klidně třeba do jara. Bude to opravdu jenom o tom prostě dokončovat ty rozestavěné stavby a myslím si, že si na tom ani moc toho nemůžeme ukázat, neřekneme. Já bych kamerou takhle přesouval zprava doleva. Nemá cenu dál nějak jako výrazně plánovat ve chvíli, kdy tolik mám tohle, tolik rozestavených staveb. A stejně zase, tak bych plánoval a někdy bych to musel všechno dokončit a všechno dostavět. Takže z toho důvodu přemýšlím, že bych to udělal za tou kamerou, ale myslím si, že to tak i dopadne. Určitě část ano. A uvidíme, kolik, jestli všechno nebo ne. Tak, žně začali, všichni vyjeli. To je pro mě důležitý, že všechny ty distribučky jsou prázdný, to znamená, že všichni jezdí. No a tady, který jsme si dali závazek, že udělám 8000 tun štěrku tenhle ten rok, což by byl rekord a věřím, že závazek splní. Já věřím, že jim v tom pomůže právě i tady k dokončení stavby toho třetího lomu. Tady to jde poměrně pěkně. Teď to jede. Jo, když to jezdí na střídačku, to znamená sklápěčka, vězeňská služba, sklápěčka, vězeňská služba. To je úplně ideální. To je úplně ideální varianta, protože vězni vždycky někoho přivezou, tyhle si dosypou štěrk. A zase vězni přivezou, dosypou štěrk. Jo, a dokonce se tady začínám dostávat ve skladu štěrku do plusu. No, ale ono to bude trvat jenom, dokud tam přijde nějaká sklápěčka, že jakmile se tam objeví sklápěčka, buď na asfalt, nebo přímo pro štěrk, anebo případně mix v betonárce, no tak končím, že jo, s tím, že jsem v plusu. No, to máte už teď tady. Jo, bum, prásk a jsem zase bez štěrku. Cíl je plný, anebo současně nevyžaduje. Jo, tak on nejel pro plný náklad, on jel jenom pro 2,7, protože je veze na chodník. Každopádně, ode mě to pro dnešek bude všechno. Já teď tedy kus poskočím za kamerou, protože opravdu to bude jenom čekat a čekat a čekat a přidávat, přiřazovat další stavby, že jo, tak to není asi nic zajímavého. Ono ani nehrozí, si myslím, aktuálně žádný problém velký.
peníze, tam jsem na tom poměrně dobře, tam si myslím, že aktuálně už mám i na to skoro, abych splatil půjčku, protože mám 205, dlužím 215, takže tam skoro můžu i splatit půjčku kompletní. A další co, tak tady k lidí mám dost, volný byty bych měl mít, 80 nebo tady 21 plus nemám žádný. Produktivita začíná pomalinku, ale je jistě růst, že jo, tak důvěra, ta taky tady začíná trošičku růst. Tak, a koukám, tohle se taky zajímavý, to tam dřív taky nebylo, že se umí přišpendlit. Super, to je dobrý, to jsem si všiml až teď, to vím, že tam dřív nebylo, to, že by to umělo přišpendlit ten graf, nebo jsem si toho aspoň nikdy nevšiml, ale to je super. Vlast 53 aut mám, no ale já se chci kouknout tady k, třeba na tu důvěru, jak roste při zapnutí posuva obě strany datumu. Ne, já chci jenom jednu. No ale ono stejně se to moc... Tak to ještě můžeme zkusit udělat takhle. Tak, ale mě jde o jinou věc, mě jde o to, že tam stejně tady k... No, teď jsem si to vypnul. Že tam nemůžu udělat jenom tu důvěru, že on je to pak stejně jako dost takový nepřehledný, že jo, protože co z toho je co, no důvěra je to červený, jo, ale stejně mě spíš zajímalo, jak se to změnilo, ale tady to není moc vidět. Ono i tady je vidět, která ta křivka, co znamená, jo, ale je to nahňácený, škoda, že to nejde ještě jako vypnout, kterou jo, kterou ne. Zkusím někde tady na to klikat, vypadá, že to nejde, no nevadí. Každopádně i tak ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se daří a já se na kanále Krejcák u další epizody budu těšit zase na slyšenou. Tak ahoj. Děkuji všem za shlédnutí mého videa, děkuji vám za komentáře, lajky, sdílení, jmenovitě potom děkuji všem členům kategorie Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry, Otakar, Frankenberger, Tan Kastik 777, Farmář Lukáš a Pavel Černil. Díky.